My jsme se zaměřili na problematiku lidí bez domova a jejich aktivní začlenění do společnosti. A chtěli bychom zřídit jakousi improvizovanou kuchyni, kde by se bezdomovci naučili vařit třeba polévku a byli by tak prospěšní sami sobě i ostatní společnosti. My jsme se zaměřili na problém hladu, ale nechceme ho řešit v rozvojových zemích, chceme ho řešit u nás v Česku, protože tady ten problém taky je. Tak my jsme se zaměřili na problematiku rozvojových zemí a jejich vývoje, protože dnešní společnost je velmi závislá na médiích a to, co už není v televizi nebo v novinách, tak o tom se nemluví a tam to se zapomíná. A proto naším cílem je rozšířit povědomí o tom, o čem už se nemluví. Naše skupina se zaměřila na problém proti boji HIV a AIDS. Chtěli bychom to řešit, že žáci středních zdravotnických škol budou provádět prezentace na jiných středních školách. Thank you.